Tak, vítám vás u dalšího dílu ze série Farming Simulator 22. Strýčkův odkaz. Bohužel, no, nějakým způsobem jsem si blbě zapnul nahrávání, ale pozbíral jsem peníze za zakázku za tu orbu z předchozího dílu. A už jsem ji prostě vrátil, takže jak vidíte, stroje tu nejsou. Orba na poli je hotová, všechno se vrátilo zpátky do obchodu. Jinak teda novinka, tady do obchodu jsem pořídil ještěrku, ne jako by zase je to ještěrka obchodu. Tím, že si tady s ním můžem naložit, ale nesmí opustit tento areál. Takže doma už si budu muset skládat po svým. Což mě přivádí, že si zajedeme pro našeho Zetora. Koupíme na to čelní nakladač. A ty první tři palety brambor, co tam máme u skleníku. Ono, možná už budou čtyři, přece jenom ta sklizeň něco zabrala. Nevím teda, kolik přesně jsem to sklízel, ale teda sklizeň. No vidíte, to jsem blbej. Ta orba. A můžu vám říct teda jako... S tím pásovým traktorem se mi vážně nedělalo moc dobře. My to ještě necháme, když to bude celá paleta, bych to tak viděl. Svítím? Svítím nebo nesvítím? Svítím nebo svítím, svítím. Tak zhasneme. Tak, skočíme pro Zetora. Pro náš první traktor, který se koupil v minulém díle. Máme naší 1203, kterou odvezeme ty brambory. Tuším, že tři palety se na ní vejdou. Ale jsem zvědavý, jak to bude nakládat tím traktorem, jako na to jsem, no, těžká lama. A potřebuješ, že budeme tou 1203 potom, tak koupíme další mrvu a osivo. Doplníme ten první záhon a pak bychom rozjeli rovnou i ty ostatní záhony. Protože je na prd mít tři záhony, z toho aniž by fungoval jeden. Můžete mi říct, kam jedu? Asi ne, co? Boha jeho jásu trubka. Ale obchod a jen dvě parkovací místa. To není dobrý. Nemá ho výloze. V pohodě. Tak jo. Čau, šéfe. Dobré. Takže... Já myslím, co máme. Máme... 59 koníků. 59 koníků. Ale... Čelní nakladače. Tak, máme tenhle. Hlavní barva. Červená. Necháme. Necháme černou. Designová barva. Co tam značí? No, hej, to by možná šlo. A to je. Takhle no. 12 stovek, dejme tomu. Jo, teda to je štečko, to nic. 1000 litrová. Ne. No, aspoň prozatím ne.
Asi dozadu nějaké závaží. Tu nějaké modové k těm zetorům nemám. Lens byl 6 gilčo. Necháme též černý. Tak. Čelní nakladač na tom teda samozřejmě nechávat nebudu. Z jednoho prostého důvodu. Nelíbí se mi na tom. Vím, že v realitě prostě se čelák nesundává tak často teda. Ale to záleží, se možná krapet přepálil, že by, když možná ne. Je to zapsáhnu. No, protože jsem byl kurka, že jo? Samozřejmě, z druhé strany. Achichouvej, ta blbost bolí. Tady ostuda na internetu. Tak jo, omlouvám se, zapomněl jsem si zapnout mikrofon. Takže omlouvám se za střih. Samozřejmě jako jsem okurka, neumím si zapnout závaží, evidentně ani čelní nakladač. Jsem se tam chvilku divil, proč mi nejde, proč mi nefunguje, protože jsem se zapomněl zapnout. Na tykom teda zajedeme naložit ty brambory. Ten nemluvený úsek vystřihávat nebudu, ať aspoň vidíte, že prostě jsem fakt tupka. A tak naložíme ty tři palety těch brambor. Možná čtyři už. Ne, pořád jsou tři, pořád jsou tři. Stáhneme úplně na max. A ty palety si vytáhneme asi někam do prostoru. Vidle jsem se samozřejmě převozal do bezpečnostní polohy. Ale já mám se z boku, přitvrdnem, tak. A kondolou přitvrdnem, tak. Ale, co to dělá? Dobře, takhle z boku. No, ale tak, to není možný. Tady ty brambory v životě mít nemůžou. Dokážu tady z boku, než si koupím nějaký ten vysokozdvih. Tady se tu vytočí.
Hej, už to se tu ještě rku, tohle vážně nejde. S tímhle vážně opravdu neumím. Aspoň na palety, jako čelňák zvládnu, jako žíci nebo tohle. Ale... tohle, no to prostě... Cipneme, skočíme pro 12 trosků. To moje nejoblíbenější auto z farmingu. No a uvidíme. Tlačky. Tak. Co je to dost? Možná hodím až dozadu na tu korbu. Ne. Jinak myslím si, že ty brambory nejspíš to se bude. Ale... ale dopředu jeď. Zase mi ta daná se teďka by asi jiná tě v celku jako umývala. To je jako 3 palety brambor. Já nevím, kolik ta paleta může mít. Váhu to zatím jde. Já to jde váhu, nevím. 1000 litrů, no. Může to být dost, no. Takže to je asi naložený k jedné straně. Aby nebyla jako... to je asi košer. Ale. Aj. Jo, že ani nenaložíš, o chvíli ložíš. A co mi to dělá? Vidle rovně. Jo, a teď se trefím přímo do palety na boku. Už to nepotřebuju, jo? Proč tu nevidím pásy? Haló? Druhý.
Jo, to je spíš motorec. Tisíc litrů rambor. Tady zatím. Pak vás uvidíme do těch zděný. Já doufám teda, že mám tam vyskočit tak ještě nějaký jiný mise, protože... Tohle není dobrý. Dobře, chtěl bych to trošku víc brzdit. A vlastně ani nevíme... Kde se ty brambory prodávají za nejvíc. No. Brambory. Tak bych to viděl, že pojedeme do restaurace. Označ místo. Tak, kouknem dál na mapu. A restaurace je... Jo! Zavalíme. Já teda doufám, že to z té 1203 to prostě veme. Protože... No, nebylo by to dobrý, kdyby ne. Ježišmarja. Možná trošku ostré. Dobře, nemusel bych si nic dát dobytek. Jo, hrobí vezme. Dobře, nějaký 22 tisíc. Třech palet, to jsou víceméně. No, asi dobrý. Srnky, guláš. Běhací guláš. Takže máme první prodej vlastních surovin za sebou. A nějaký lagy, evidentně. Takže zajdeme tady méně to brzdí. To nás se tak vůbec nebrzdí. Tak tu jsem poslal do výlohy. Dobře, OK. Tak. A... Sivo. Jeden. Tři. A mrva. Generální příměs a sivo. No jo, tady jsou pak jako jednotlivý pytle. Ale ty mu nosila, že celý barel. Prasečí pšenice. No. No, dobře, tu pšenici vezmem solo. Tu složíme, uskladníme.
uskladníme. A motor. Teď mám tu mrvu. Pojďme mláčik. To není špatný. Jo, ale já jsem si chtěl zkusit. Dobře, to už... To už asi neskusím. A já vemu to až s další paletou. Jestli jde vzít do tého sázeče, abychom mohli dejme tomu, že to nikdo neviděl. A tohle jsem si udělal teda taky děvuru. V celku parádní. Když to člověk vemé, to večerku je to daleko jednodušší. Z dalších vydělaných peněz koupíme prostě, přestovat nejede. Už teď jsem tam v akci. Jo, Zetor, ani jedno. Ani jedno v tuto chvíli nemá pro nás smysl. Traktor máme, náš fajn traktor máme. A dopravu palet máme naší fajn 12 trojku. Stráž to je úplná bomba. A teda prostě teď v tuto chvíli jen nejdou ty kurtny, což mě jako... Celku nervózně, ale... To se to dá zakoušet jakoby zvenku, no, dá zevnitř, zevnitř. Ale rád bych to přitahoval prostě... Prostě no, svítit, hej. Jdeš po silnici, dobytku. Teď dojedeme tam na farmu. Aj, dobře. Takže volnějš. Volnějš, máme nálož. A po cestě. Jinak pohrál jsem se ještě s myšlenkou, že sem dáme mlýn. A budeme dělat vlastní mouku. Mám i docela fajný mod na to. Tuším, že už jsem ho tady aktivoval. Produkce. Továrny. Jo, no. Tadyhle. Je pěkný, no, nevím, dám ho asi někam jako... Spíš sem. Jo, nebo sem, to se ještě jako uvidí. Ale líbí se mi prostě, jak je prostě starý větrný mlýn. To je jako prostě bomba. Jo,
Jo, tady si můžem dovolit slepic, protože vím, že jednoho kouta. To koupíme. Tak. Velký slepice. Já nevím zase 8. Takže dobrá. A ještě teda, když jsme v té výstavě. Myslím, že to je tady někde. Ne. Já se nebo rozšíření celou přístřešku. Takže ta dekorace jiné. Jo, ale tady je to. Regály. A tohle by šlo. Ten jeden regál vyskládáme. Si co chceš. Fakt? Nevím, jestli z tohohle jsem zrovna moudrej. Tož co ten skleník? Kurva žere. Jako fakt? A dobrý, zase bylo 3 palety a nesežral skoro nic. Jde tomu. Jednou tady budu muset udělat cestu okolo. Budu přes ty vrata otvírat, zavírat a tak dále a tak dále. A myslím, že to slepičí krmivo koupíme ještě jedno. Určitě, ale až jdeme do oku, samozřejmě vrata necháme otevřený však, co by nám tu vzali? Traktor zamčený, všecko zamčený. Chtělo by to kultivátor. Podíváme se na kultivátor. Byl aspoň brány. Jo. Nebo aspoň brány. Bla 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 bla. Kultivátory. No ale hej, máme tu něco. 40. 70. 20. 150. Těžké brány, lehké brány, těžké, těžké. Hlavní barva. Vaše chce na...
Ale nebylo by od věci. Berem. Tak, aspoň potom... Jo, ještě prosím tě, mi dej jednu paletu. Prosím tě, s pšenicí. Teď mají slepičky co žrát, když by náhodou přišla bída. Tak si ještě štěrku. A... obhospodaříme ten zbytek. Evidentně rozjet všechny záhony naplno bude dosti finančně náročný. Vzhledem k tomu, že nemáme nic, co vyrábí mrvu, takže bych měl asi brzo rozjet prasata. Dobře. Což by nebylo od věci, brzo rozjet prasata. Já budu muset vlastně vyřešit nějak požírání kamenů. Já si myslím, že já jsem tu nějaký mod na to měl. To nemuselo být. Já to prostě stačím, jako to prostě dejme tomu, že se to neděje, tohle to. A podívám se na ten kamenožrout. Nějaký. Jsou něče, že jsme se sebrali kameny. Což by nebylo od věci. Taky se potom budou zavím za hnojení. Hnojení bude sakra drahý. Ale já si přemýšlím, že tu paletu toho osiva bych mohl vzít třikrát. Ne, naložíme to bokem. Dáme dvě za sebe. Protože... nevím, třeba jedna zbyde a budeme to krmit jak tom zbytlí. Tak uvidíme. Tarušíme, že... tři ty palety, ten záhon schroupne, což... to je děsivý. Ale na druhou stranu toho. Ale šéfe, štěrku nechám ještě tady. Vedle na parkovacím místě. Ach, se jela bořená holka. No tohle bych měl mezi tou frézou, tak bych asi jako nevím no, abych asi jako umřel. Ale já udělám jednu věc, prostě ne, neudělám to, nebudu dělat prasárnu. Ne, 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 ne. Zdíme si, otevřeme si. Necháme jak tohle. Zvláští. Krásně zmizí.
Kurtujeme, jasně. A nechám to otevřený teďko ještě. Zavřem to až to. Jojojo, to bylo faus. To je úžasné auto. Jsem rád, že se nám ho povedlo sehnat. Že konečně mám auto prostě, co farmingu lahodí. Ne. Jo. A... Dobře, zavřem. Takže se podíváme teda na ty kameny. Tu, zběrače kamenů, tak tu nemám asi nic. Možná, že by to mohlo být různých? Ne. Zemní vybavení. A ještě... No, tady už jsem byl. Na obsečku nemám. Sázečku mám, sekačky, zmetadla, hnojiv. Mám tu tenhle. Rozprašovač. Vlastně. A tohle je na ifu. Ale to rozmetadlo bych mohl. Plný palbě klidně koupit. Chce koupit za 102 tisíc? Vážně. O, se nechám s ním plý hlavou. A vzhledem tomu, kolik už vím, že tohle video má, tak... To pobereme v příštím díle. Takže je odvezeme ještě slepicám. A je schválně, hecnem se z kabiny. Tak. Hecnem se z kabiny. Snad to nedopadne jako poslední, že mi to vystřelilo do končin. Odřel jsem si 12.3. Fňuk. Jsem se trošku uprostřed. Bude to přikurtovat, aspoň? Ne, něco mi to ty kurty blokuje prostě, jo? To... Není schválně. Přikurtujem, ale jak tam jsou, tak fungujou. Ale moment, já to budu se musel udělat takhle. Startovat, otevřít ten zadek. A uvidíme, co je tady dál. Dobrý, kultivátor jsem koupil. Bude v příštím videu. Pro ten zajedem a uděláme tady tu nudli dole. Připravíme ji pro brambory. A uvidíme. Uvidíme. Ty kurty opravdu na tom módu
opravdu nefungují. Ale tak. Ale. Tak. Tak. 2100. Takže nějaký 2 tuny. Dobře, tohle video bude evidentně delší než normálně. Ale tak nevadí, třeba se vám bude líbit. Oj, ty brzy jsou fakt napracovanou, brzdím už od brány. Druhá. Zasne, všetřím baterku. Takže vtorek. Uvidíme, co jim dá ta jedna paleta, no. Ale, no, už jsem se zase škrábnul 12 trosků. Je to auto mě bude trpět, to je hrozný. Tak, to se chce. Uvidíme, no, kolik to spoliká. Všechno. Okay. Takže touhle bombou se dneska s váma loučím. Děkuji za shlídnutí. Bude to asi skoro hodinový video. Nevadí. Berte to jako bonus. Takže díky. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Díky a čustě.